paní Švandová, jste sběratelkou kabelek? Jsem, ne teda taková, jako je třeba Dana Morávková, ale musím říct, že mám několik šuplíků kabelek a že už jsem si říkala, že to musím protřídit a obnovit, takže jsem ráda, že jsem mohla dneska přijít sem a už mám několik vyhlídnutých kabelek, několik, dvě. To by mě právě zajímalo, co děláte třeba s kabelkami, které vynosíte a už je nepoužíváte. Tak já je většinou buď dávám, já mám mladší sestry, takže to dostanou sestry, anebo pokud jsou v dobrém stavu a líbí se jim, no a pak je takzvaně rozdávám, když jsou v tom stavu, že by je někdo mohl ještě nosit. Jaký je váš vkus na kabelky? Tak já dám na první pohled. Já mám teda teď poslední dobou ráda kabelky, takzvané kabelky, které můžete nosit přes sebe. Mám ráda baťušky, protože je to pohodlné. A vejde se do toho všechno, protože má člověk, já mám ráda ty volné ruce. No a pak vždycky je problém prostě, když je to velká společenská akce, tak ty malé kabelky, protože do nich se nic nevejde, že jo? Do nich se nevejde mobil, nevejde se rtěnka, takže vždycky hledám kabelku, která by byla, mluvím teď o společenské, taková, aby člověk do ní mohl dát aspoň i ty klíče, že jo, když na telefon. Takže s tím mám jako vždycky problémy, abych měla kabelku, do které se něco vejde, ale už mám zase tak jako vytipovaný, kde by byla ta šance takovou kabelku objevit. Dáte taky na cenu třeba nejlevnější, nejdražší a tak? Dám na cenu, tak já si myslím, že často nemusí to být nejdražší kabelka, protože mám několik dražších kabelek a musím říct, že jsou stejně zničené jako ty levnější, jo? Že se za čas prostě odřou, onosí, takže já dám na design a na praktičnost. A které věci v ní nesmí chybět v té kabelce? No tak mobil, rtěnka, hřeben, peníze nebo karty. Třeba parfém možná. A parfém taky nějaký malý vzorek, že ten velký parfém se do toho nevejde. Ladíte i zbytek outfitu ke kabelce nebo neladíte? No, jak kdy. Někdy mám ráda třeba kabelku, která je takovej, jak já řeknu, solitér, že je výrazná a o to oblečení se potlačí a nemusím k ní mít boty, ale je taková sama o sobě, prostě takový solitérek. No a někdy to ladím, že prostě si vemu kabelku, která jde k tomu oblečení. Ale musím říct, že celou zimu jsem odchodila s baťuškem. Máte třeba stylistu? Nemám stylistu. A nikdy jste neměla? Já jsem sama sobě stylistou. Že by mě trošičku zajímalo, jak se mají vaše vnoučata. Vy jste čtyřnásobná babička teďka. No, tak jak se jim daří? Mají se dobře. Vnuk tomu je 15, ten hraje fotbal, je velice dobrý. Vnučka 12letá, tak ta studuje a věnuje se prostě tanci a sportům. Ta menší dělá gymnastiku a pak ten dvouletej, to je ještě baby, no. S tím jdu teď na Spejbla a na Hurvínka, jsem mu to slíbila. Jsme teďka totiž v redakci probírali velké téma pubertu. Jak vnímáte pubertu třeba ze svých jako let 15-13 versus třeba vaše vnoučata? Já vám na to odpovím takhle. Já jsem teď točila seriál Sex O'Clock pro Vojo a všem puberťákům ho velice doporučuju, protože to je o jejich problémech a vlastně ty problémy jsme měli všichni stejný. V 15 má všichni, jestli to je dneska, nebo to bylo před x lety, prostě v 15 má každý nějaký problém a myslím si, že pro ně je to horší teď, že vlastně mají všichni sociální sítě a vzájemně se natáčejí a někdy to zneužívají a potom jsou z toho problémy i třeba na škole, nebo ten dotyčný má nějaký problémy, kterého se to týká. Ale opravdu doporučuji tento seriál, protože myslím si, že tam každý najde odpověď na svoje otázky, myslím z těch puberťáků. Takže vám to možná pomohlo rozumět svým vnoučatům taky? No, tak pomohlo, ale já jim rozumím, já s tím nemám problémy. Jste mluvě třeba nové, tím novým slovíčkům a tak? No tak často ty slovíčka se musím zeptat, co to znamená, nebo si to někdy najít na nějakých sítích, ale není to tak hrozný.